Teď. Tak čau, tady tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u... To kolika je tady to? Pátý díl? U pátého dílu naší Let's Build série, je to ta část, kde stavíme tady náš domeček na pláži a my už asi třetí díl nahráváme hnedka po sobě. Teďka jsme před chvilkou dotočili čtvrtý díl, akorát jsme si tady ujasnili, co budeme každý dělat, čili já tady teďka zkusím ještě udělat cestu, tam jak vidíte ty točky na tom kopci, kde by náš popřípadně třeba může být nějaká podzemní garáž, nebo něco na ten, nebo něco v tom stylu, sklep tam může být, skladiště nějaký. A Zekid říkal, že zkusí udělat osvětlení cesty. Takže jsi tam ať horáš, potom ať. Jo, takže já se zase můžu přepnout F5, máme pořád sobotu, 14. března, akorát teďka jsou 4 hodiny odpoledne, pouštím stopky a můžeme jít asi na to, co? Já už jdem hore. Tak kde bude ta křižovatka? Počkej ještě. Kde mám udělat tu křižovatku? To uděláme někde tady? Takhle? Třeba? No. Takhle a takhle to bylo šikmo. Až pod ty točky. Počkej, to bude takto. Se odkope no, tady to. Se rovnou můžu naznačit. A tu máš akorát tu 5 široké. Ne 4. Pak to je dosud menší, to už je maličkost. Nebo to máš být i větší. Já si myslím, že nevadí. No, může být ten vstup třeba i větší, to nevadí. Tak jo, čiže já se zase na to vrhu, tady odkopu ten kvarc ještě. Ta cesta vyzerá dobré. Jo, jo, líbí se mi to mrtě. Mrtě se mi to líbí. Takže je prvá lampu. Bys... Stejně jako tady ta tvoje stěna. Taky vypadá mrtě. Potom odvím zase tu ukážku, ale tak tu bude toho dost ukazovat. No to jo. Tak ani ono, minule jsme to neměli málo. No. Možná, že i teraz to má 1 MB. Toto tu. Je. To. Vidíš, já jsem mohl pojádat na začátku natáček, kolik už ten safe má. A, co se mrknu potom. Kde ta šiková cesta, to je tě na přemýšlení, co máš vůbec odkopat, aby ti to vycházelo. Po 7 to budeme dávat blokom vždy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Počkej, dělám to teďka právě náhodou 3. Abo asi to je jedno po kolikých blokách, tak aby to bylo nějako. Kam tady takovou jedno zvětším ještě. Počkej, teraz kamže to tam. Ale hej, dobře. Už tam budu toho. Pak bych asi to poslední vedl rovně, ne? Protože jako tu poslední fázi té cesty. Takže takto, takto. Ne, zavři se. No. Paráda. Takže tady to tady mělo být. No, že to můžu už udělat takhle. Tak, tak. Teďka jdeme položit Zekirovou mozaiku. Ježíš, má na to ještě horší, než to kopat cesto. Pokládat ty boky, aby se děli. To si to musím dorovnat trošku. Abo to nechám takto. Tu já teraz nevím. Co teďka zkoušíš? Pojď tu. Jasně, hnedka, už jdu. Co to tu dám? Preč? Tak to se můžu zbavit. Mě zavadzalo. Jasně. Dobrý. Že no. Ti to dám. A to je asi nízké. Že by tu byla ta lampa. No. A tu potom nedám toto. A dám! Že bych to robil takto. Káš, jak by to vypadalo. Že by bylo takto nízko. Jo, pojďme. Zkus to udělat celý, uvidíme jak to vypadá, začí se to dá vždycky. Tak teraz dám další lampu. Tuto. Uvidíme. Okej, tak to zvětším. Jo. Musím jak to odkopat. Ale tu, no to se mi to spojí s domem. Ale to nevadí. Alebo to posuním o jedno. Čo myslíš? Zkus to, jak to bude vypadat. Tak a já Monika se vytvořil, mám 3 široky, 1, 2, 3, vlastně mám jenom 3 bloky široky. Nevím, co to tu. Vyzkušej poradit. Počkej.
Som hneď tu na rohu domu, ako ide prvé schody hore. Ja. Že čo to je takto? Ja už som žiť, skúkam spojím. Ale to ako nechal, to nevadí podľa mňa. No a ja. A tu asi osvetlenie, počkaj, ja si nastavím noc. Ha, cheater, zapanovať. Ne, to je moje. Tak tu dám ešte jednu. Ja si nechám teraz chvíľku noc, aby som vedel. OK. Ja tady svítí trošky, že ja to v pohode. Ja tady vidím. Ja som si myslím, taká už by to mohlo sedieť. Kde som to položil, ten traktor? Počkaj, ja si pozriem tú cestu, ako to svieti. OK. Keď dáme v 3. Takže 8. O to idem postrediť. Tu je 7. No. Ha. Tam sú tu tu. Takže túto lampu. Posuneš. Tu je 8. Tak vyskúšam posunúť o 1. Jak sa to rozprsklo. To sa ti to... rozprsklo, to je dvířka na tom. Hej. A teraz ja som to mal. To prdele. Ja to dám tu asi. Keď na tak tu robím dve lampy. Počkať. Nie, vždy tu je 7. Či sa dáme tohleto? Tak ja viem, ako to robím. Počkej. Takto. Tady musí byť slab. Dva. Počkej, sakra. Hej, tu robíme trezor. Trezor. Na železo? Třeba. Tohle to, to sem sedí. A tady je to kolik. Já si myslím, proč mi to nesedí. Sem. Tak. A jdem zase ze v trojkou. A sem. No, a už to sedí, už to sedí na cesta. Pokud mi to nevycházelo, už je to dobrý. Tu je bylo nula. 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 Spučím z kvarce. A se gramu tam asi zase vyrušuje. A torč. Takže já to tady teďka uděláme. Vidíme, jak to bude vypadat. Quartz, quartz, quartz. Ten kopec budu muset ještě potom to malinko zrušit. Aby to nebylo tak přilepený na tom. Dobře, už to je klid. Doufám. Doufám. To je zase něco vrieska. No, slyšel jsem. Paráda. Okay. Tak to... Tak dělám ten okraj. Já ti tam potom přijdem s tím pomoct. Pojď, já to za chvilku budu mít. Akorát, že to skoro, jak to tam urobíš. Čekaj, tady to bude hlína. Jo. Vím, jak urobíš to skoro už. Jo. Tak to. Že aj tu to dáš tak to vzadu a pôjde to tak. Pozri. Čiže? Jo. Čiže ešte takto. A to vyzerá dobre. Jo. A to za tu je také... Tá cesta šikma. Pekné, tu máme pekné. A ten dom. Zoom. Tu hrať paintball. Paintball. Pieš. Tu pieš do lesa. Do sebo jej nesmí do lesa. No. Počkaj. Ježiši, nie. Nie. To pak. Á, bok. Hej, prečo nie zúži spávnať zvieratá na let's builde? No, ja som to ešte nezapnul. Ty svíňo. Zapni to. Hej, ak tu robím osvetlenie. Pozri. Počkaj, to, ja to tady udělám, hnedka se přijdu podívat. Tu asi, keď robím lampu, no tak...
Kaj, ten kopec mi tady štve. Jako máš toho baráčku, byl dobrý, ale teď se tady plete. Můžeme jít klidně kámen, tak to zruším. Kámen. Zde. Ještě jsem. Zase. Zde zadu. Co jsi tam měl ještě za hlášky? Nevím. Už radši, aby sám jeli. Afganistan. No, třeba. Ti potom pošlám jedno video. OK. Už se těším. Zase to zabudnem. To skvěl tam potom musím ještě porešit, hej, kolikrát ten kopec budu ještě zmenšovat. Jak upočuješ ty hlášky, co tam jsou, no ta. To se těším. Do konce. No ale pozri tu, ako to urobím. Lebo tu asi lampu nedám, nie? Ako čo? Nechceš? No tak tu urobím ty lampy. Vlastně ještě. Kajně fakt ten kopec tvé, koliká ho ještě budu zmenšovat. Máme 7, 6. Karle, máme problém. Toto si vyriešiš ty, tvoja ta zakruta. Co? No tam na tej križovatke máš bolo 6, 7. Môžem tam dať do stredku lampu. Tu čo plánuješ? Kade to hetka vyřeším. Čo tu plánuješ, že si tu takto vykopal? Ti tu ešte prekvapím o jednu ďalej. Klidně, já už na ten kopec nemám nervy, já už jsem ho asi čtyřikrát zmenšil, takže... No, ale to je vyřešení. Ty jsi to urobil? Tak to urob ještě aj. Tak jo, hodu se zbavím, to nechci. Tak to. Potom tady nějak navedeme do toho kopce. Třeba. Aha, i tuto to dám. Teď tak. Tak. Až máme jedno velký tmavý místo. Tak už to je. Říkám, že máme jedno velký tmavý místo. Víš jaký? Mhm. Jaký? Tam kde jdeš. Co? Tam kde jsi je. Tam kde jsi šel. Ne. Tam budu Střechu. Aha, to se to... Já jsem hlavní ten... Führer. Já se? Já tady nejsi. No i nikdy ne. Počkej, čo tu je, jaké bolo. A sem... Tož dobré toto. Tuto keď idem, tak po... Aha, tu je 7. Asi toto budem vyplňať ešte tými stonovými. Co robíš? Nic. Jak nic? Za co tě platím? Musím spreč tyto torčky, aby se hodil. To zdaňuje jenom jako orientační bod. Takže tady to předpokládám, že se musí ještě o jedno zvýšit. Nebudu to prekážat ty lampy? Co? Nebudu to prekážat ty lampy? Ne. Pan Goriš. Tak to ještě vykopu. No ale tu ten kopec bude zavadzet, takže... Určitě preč. Tady se to bude spojovat, takže to ještě taky odkopu. Je tu trava, že se to rozrastě, hej. Jo, to jo, tady to má dostatek možností, jak se to může rozrůst. A jaká jdeme do podzemí, jak je to široký, ten kopec. Aha, to je to. Celkem dost, pokud to až je. Jakou tam máš úroveň na té zemi? Je, tu? Jak to vstupuje do toho kopce, jakou tam máš úroveň, jako Y?
64. 64, kde je nejbližší 64? Takže... A x-ko tam máš jaký? X-ko 17. No to je vlastně x-ko, z-ko. Promiň. Z-ko 245. Tak tady je 290, tak můžeme kopat až do 292. Ne, screen. Mega zeky vypnu dash. Oh yeah. A já tu budu muset cestu doplnit, je to? Co budeme muset doplnit? No, dostanu lampy, protože to je bylo 7. Někde. Tak to uděláme tady místo tohohle prostředního. Dáme redstone lampy. No, tak tento prostředný právě nie je. Není nic toho, to nie je prostředok. Toto je prostředné. Tak je tady. No, že tady je 7, fakt. Toto je prostředné. No. No. Potadil. No. To dám. Slep tady. Toto je už potom. Toto je v pohodě. A vlastně už jde. Hej, kolikrát bude ještě pršet? A já ti dám noc, no, nebo ty si půjdeš. Jsem sehraný tým. Ano, tady Dobré. objedno vykopu. Sakra. A my tam ho naskládat točky. Tady to vypadá potom jak na ty rovný už. To už je dobrý, ne? 3, 12, 11, 10, jo to už je dobrý, na tý rovný. Tam už je dobrý, tam už to dělat potom nemusíš. To bychom teda si to posunul potom, ale... Co? To by bylo to... Počkej, to by to bylo... Teraz toto... Takhle. Pastro. Tak. Paráda. Pěkně to ze krvi mysleli, dělí toho. A tu ještě urobím lampy. Ještě třeba jsem takhle dozadu, to každýho rohu. No. Čiže já ti tady odkopu, co ti tady zbytečně nespojí. Tohle to zarovnáme. Kolik je třeba tady? 3. Problém. Ne, dobrý. No. 8, 9, 7, 6, tak já tady 6. Na schodech je 6, to je problém. Na schodech je, ale nemůže splnout, co mi zdá. A tu je 7. No, tak tu robím ještě jednu lampu. Ale ještě tak já ti dám naproti ještě. Ještě sem. Tak. A tu robím redstone nové. Ok, už. Já postavím ještě tu vlastu. No pojď sem. Takže... Aha, tu je to. Piesok. Počkej, to tu teraz... Ucho na písek, a co tě nehej teče voda. Dobré. Tak tam bude hodně ošemetný ještě. Hej, tu je další piesok, ne! Jibin. Bacha. Ale mě to padá dole. Bacha, za tím pískem není voda. Potom. Ne, to je daleko. To jsem si předtím myslel taky, jak tam nateklo. No tak ale, ty nejsi pro. Zkusíme, ukážeš to, ukážeš to, aby tam ještě jedno vyšší. Já můžu tam si nějaký zničit. Tak jo, takhle jsem to klidně vyzkoušel, ale musí to být ještě takhle jedno vyšší. A jinak dobrý. Počkej, ty torčky už to budem ničit pomalu. OK. Ty jo, jsem tady teďka zkusil vymyslet něco, a to myslím celkem zajímavě. Z čeho děláme podlahu do toho podzemí? Nevím. Nějaký dřevo nebo... Řekni si. Jak... Tak to nechám na tebe. Co to vlastně máme tady ze stone bricku, jak to kudně udělali taky z toho.
Tak tu už to mám osvětlené, tak Kolik jaké je bylo. tady? Máš problém. A tu je, tu nie je ani po 10, a tam bylo 9, ale to jsou schody. Aha, tu je 7. Mám také jedno místo, kde máš 7. To se posuní, tato lampa. A jedno. Tuto se posuní. Čeká, v tom případě jsem to měl ještě udělat takto. Slep. Pak... A slep. Tady dělat takové šutry ještě, ať to... Ať to začíná přesně u těch mých sloupů tady. Takže jsem tady myslel o toho vstupu do podzemí, takový překli. O, to je to dobré buglo. Jak jsem tam ukázal ty trapdary. Jo. Takže, aha, tu je teda 7. Víš, kde máš ještě 7? Ale, ne. Já vím, jako to robit, teď to tu prostě nebudu to rovnako. Nebudu bude tato jedno posunout, aby to bylo prostě 7, no. Tak toto nebude prostě rovnoběžné, tak to je jedno. A víš, že máš potom ještě 7? No, už jdem. Ne, počkej. Tady. Tu máš ještě 7. Tady na tom bloku. Hej, tu je vždy 7. A tady máš ještě 7 potom. Ať máš torč. Tu mám pomé posuň. Potom jak máš torč u mostu. U mostu jak máš torč, tak tam máš taky 7. Ok. Tam to půjdeme ještě doriešiť. No a teraz? Čekať. Teraz je tu 7. Takže tuto lampu ještě posuniem. Jak myslíš, nechám to na tobě? Nebudu sice rovnako, ale... Jak uděláme tu chodbu dlouhou do toho po kopce? Jak to chceš dlouhý? Ještě tu je sedě... Hej, já tu nechám tak, že tak hrame na písku. Konečně skvěl, že ti to došlo. Čekej, tady kolik těla jsou řadnice, abych věděl, kolik můžu kopat. Čili to bylo 292, míš 246, kolik. Takže tu 7, hej? 246... 17, 46 bloků můžu kopat dozadu. Já bych to tady prokopal, pak se nějak ta místnost nazvětšuje. Mohl jsem mal ty lampy dať hustější, ale tak to je jedno. Víš, tak jak jsem nám potom vymyslel na ten útes, na ten kopec, jak jsem nám podepřel. Co to říkáš? Škať, ještě tu jsi tady už je, svědět. Jo, tady už je. Co? No ještě tak pojď, jak jsem tam vymyslel toho kopce, když to vstupuje do podzemí, ta cesta. No, co ty na to? A ty děje děžeš? Hej, mě je to veľa. Vidíš? Já mám tady právě potom problém, že... No ta ne, problém, nápad, že... Tady by to mohlo být prosklený. Je tam něco? No, počkať. Tuto to někde vedě, ale tuto to hned končí. A tuto to vedie... A dáme to je vedne, vedne. Tak tu by... A je to... A je to... Nevím kde. Tady. A tady, že by to potom bylo prosklené, že by tady bylo takový okno. Ale tu, kebyže se... A tu vonku, hej! Kamo, pojď sem. Počkej. Pojď přes tu jaskyňu. Až po nakonec. Káš? Kudy jsi šel tam? Doprava? Kde jsi? Tu? Aha, no a tu? Tu by se urobil schody a tu by se mohl rybarčit a také. Jo jo. Tu idem tu urobit molo. A schody hore. Okay. Tady máš potom taky nějaký vstup ještě do podzemí. Já to tu urobíme... Tady jako teče voda. Já to tu nechám takto, iba Železo. To upravím. A upravím aj tuto jaskyňu úplně. Jako. Kde? Počkej, kde jsi? Tak jsem tomu robit to malo. A kde jsi teďka, tě nevidím? Tu. Kde? Já jsem teďka, jak jsem se vykopal. No to je jedno. Ale že tu jeskyni, co si tam naš... Počkej, jdem do tej...
skrytej. No tu som, aha. Tu. No, tak. Tu poď. Či aj tu jaskyňu budeme prerábať tie steny a tak. Či to necháme takto. Že proste tu pôjdeš, tu si vyjdeš a chodíš prúd a chytáš. Môžeme ju skúšať. Tak ale to neskôr, teraz to iba prispôsobím už. Urobím to malo. Keď si chceš, tak to môžeš zatím nejak pořešiť tu jaskyni, ja tady vykopu zatím tú chodbu. A, sa na konci, tak ideme další stranu. Tak to, to. A ja, tady to bude fakt veľký projekt. Som zdavý, ako to vyzerá, keď to dokončíme. To ten maják. Na ten by som sa aj vrhol, aby sme potom tam robili nejak tú cestu. Mm-hmm. Ale to myslím, že až nebude také dlhé, lebo... A ja tu robíme taký malý sklad na ryby. Hej, dvoje. Nechávam ti prostor, nie, jestli tam co chceš. No tak ja tam prvý robím to malo. A tu bude... Počkej, tam budú ryby, tu by som dal potom pruty, jak je tento vyčňok, aby sa to využilo. A tu také scho... Hej, dvoje. To už úplne vidím. Koľko je hodín? Koľko? Dokoľko by si tak hral ešte? Ako Let's Build? Nebo celkově? No, ja by som ešte také... Našte Let's Build. Tak môžeme dať potom ešte třeba jeden díl. Tak sa toho potom není moc. Ok. Zajte by som sa mohol vyvrhnúť na ten maják. Ano. A já bych se nejdřív možná dokončil tady to, ať zase odbíháme od toho. Ale jak, jak chceš. Ani mě tu ty schody nevyjdu. Tu už je voda. Tak je posuním. Tak to udělej to čili, tu schodiš, to schodiště. Počkat, hej, už jsem asi jako to urobím, to tu dám naspäť. Doufám, že není slyšet tak kliká myší. To. Ne, že ani slyšet tak kamyši, doufám. Když něco slyšíš? Mě teraz ne. Tak to je dobrý. Ej, tak by kamek zbysilej. Možná i odo mě bude počuť. Tak tomu patrí. A jo. Stejně jako ťukání do klávesnice a takový. Rage. Tu asi robím schody normálne z kvarcu, klasika. OK. Aj to sklo tu dám potom. Proste to bude všetko v jednom štýle. Samenku. Čako. Předtím sme měli v tom podzemním styl tamten. Ty třeba, že se nám tam střídali po stěnách a to. Vždycky no. Po čtyřech. Na zemi, že jsme měli akáci, tak teďka máme taky vlastní styl. Ne. Schody. Co pak otáčej se? Já jsem se překlikl. No. Jedka se na tebe potom přijdu podívat. Když tady dopodložím tu podlahu. Tak je to ještě nic brzně, mám iba ty schody ještě. Tu robím tyto. Podopíraky. Takže jsem těma schodama malinko překazil plány, a to je jedno. Že čo? Já jsem tady tím malinko tam překazil plány, že ne. Tady potom pak se napojíme na tu chodbu, ne? Co jsem tam teďka vykopal. Vy tady to zastřešíme a napojíme to na to. Počkejte to. Se napiju. To jsem to tak dal do rohu jeden ten, ten a to dobře vyzerá. Tak, toto tu dám tak. Nahráno 28 minut, či ještě chvilku natáčet můžeme. Ty dobře, ty dobře, ty. Dneska propisujeme historii, z jaký nový představitel roka.
Jaký uděláme design potom v té chodbě skrz ten kopec? Mohli bychom jako v tom majaku chceme, nebo ten druhý, ten ostrov, to je vlastně. To se chce vymyslet ještě. Nebo tam můžu udělat ten stejný design, jako máme tam pod tu vodu, jak to bude. Tak tu stombriky tam těž. Kde jsou tu jsou? A jdu všim ty točky. Hej, teda tu musíme dělat určitě 1 MB a toto. Já se potom můžu mrknout, až dotočíme. Obo okolo aspoň. Bo ještě je dost tu. A tu ty stěny by som, no. Robíme tu také jisté stěny jako tam, přes ten kopec. Tak já nevím, ten kopec ještě nemám hotový. Tak já tady v tom kopci udělám stejný stěny, jako máme, jako když to vede pod vodu, čili to znamená sandstone a nether bricky. Když chceš udělat to sami, tak můžeš. Tak jako, možná nějaký jiný ještě. Zkus něco vymyslet, nechám to na tobě. Počkej, tu pojď, to nám toto. A tohle stejně zatím musím teprve vykopat. A v tom případě tady to bude nedrbit, tady v té úrovni, kde ho mám. Tady. Tady. Vykopeme ještě druhou stěnu a naskládáme to sem. A voda, voda, voda. Fuk. Dobře. To bylo těsné. Co pak, dostal se do moře, co? Já jsem tomu tkal po bok a za ním hned voda jsem si nevšiml. No, to naštve ta voda. Já jsem to znal, když jsem stavil, no spíš když jsem kopal tam tu cestu. Počkej, to tam pojde preč. A to si ty vody ještě užijeme, až budeme stavět tu cestu pod tu vodu. No. Se ještě namočím. To jo. Či nějak takhle, to pak když tak zahážu. Teď může být třeba skoněná střecha, to není špatný nápad. No jak jsem se tady vykopal s tím tunelem, takže by tam mohla být skoněná střecha. Veď může. Zděte, já tady zakopu. Ale... Jo, je to vzera už dobré, ale už teď teraz. Jo. Akorát tu stěnu by som už to chcel nějak urobiť, aby som vedel, ako to bude vyzerať. Neurobím... Stone brick a ten nether brick by som možno aj vyskúšal. Tak ja toto vyskúšam takto urobiť. Uvidím. Tu by som to dal takto, takto. Na pol sa. Jo. Počkej, dobrý, dobrý. Ešte uděláme tady tu stranu. Já je zase prší. Tak než to už tak prosím tě. Hej, už píšem. Díky. Přejmě, že to nějak často prší teďka. Sakra, blbě, blbě. Miskvěky. Tak, tak. Hop. Já si myslím, že to stěna nevyzerá nejhorší. Já teďka si dělám si domrknout, co si tady dělám svoji práci. A já mám ten bug, že vidím cez blok. Já? Jsem to vyskrýnoval, stihl jsem. Tak dotočím, jak se taky mrknu, kolik mám ještě místa na natáčení. A mělo by tam být ještě dost. Tyhle ten tunel vypadá zajímavý, jak to je jenom rovný. Tak napojíme. A to asi nechám. Tady to zavedu do jedné roviny. A pak může být schodiště dolů. Zekirovi. Kde je to? Čekej.
Nekoukám. Já už tě vidím. No. Hej, dobře, ty tyjo, to by se tady taky daří, koukám. Máte také to něco sruhivá, ale to by bylo. Jenom to matroše. No. Sakra. Ten glowstone by bylo těžko získat. A ten nether brick. No. No, nether brick ne, když bys měl nějakou pevnost, to bys těžil. No tak ale. Počkej, jak to tady vychází. To mi to trošku nevycházelo, to nevadí. Myslím, že to vyzerá v pohodě. Tak. Teďka zkouším malinko vyhrát s tím schodištěm. To bude vypadat. Ale to jen dvojité asi, aby to vyzeralo. Myslím, že to ani nevadí. A v pohodě to vyzerá. Já no. Tak já si myslím, že jsem to schodiště taky neudělal, to tam úplně špatně. Co bych tak podělat? To tím vypadá ta. Tak jak jsem to tam napojil. Ty zrobíš také to. Ještě tu by som dal jedno. Takto. Jasně. Lebo to takto. Ne. No to co? A já tu mám to kvarcové. A tak to iba bude to, aby to tu pasovalo do této místnosti. Počkej, já jsem teďka mrknul. Já mám to tady ještě jako chvíli malinko pospojovat. Sice se mi tu někdy tak nevindě ta hlajna, ale myslím, že to až nevadí tak. Kaš? Že vidíš, tu mi to například tak nevyšlo. Dobrý, pěkný. Lebo kebyže, tam takto. No, v tom případě ještě taky na druhé straně to samé. Lebo. Takže tam rovno takto. Spíš takhle, ať to má tu jenej. Lebo však počkať, vidíš, tu mám dvě takto vysoké, no tak to robím. Tak. Jo, dobrý, tak jsem to potom vedl dozadu. Takže to je dobré vyzerá. Jo. Takže se pustím tu, do toho. Bude schod. Čočku si dáme. No prosím, teď to sem sedí ty schodiště. Tak a teďka zkusím udělat tu skleněnou střechu, jak jsem říkal. Vidíme, jak to bude vypadat. Ještě to ještě bude jedno. To napojím z tohohle a ti tady pěkně prostor vidět. Zapadalo slunce, tak jsem ještě dal tady to. Time set. Což tak pojďat, jak vypadá ta skleněná střecha. Ještě tak obhážu. Já si to ještě robím dvě stěny maličké ještě. OK. A počkej, to jsem vonku se ne, to je taky malý tento. Tak to zahážem. Tak to díky, to taky budu muset potom opravit. No to můžu upravit teďka už. Tak ještě tuto stranu. Já teďka zahážu jednu díru, co tady je hnedka vedle tunelu. Mě to tady sedělo trošku. To je to vyzerá dobré. Spokojený jedný roviny. Kreslička? Já jsem tu. Tady to zarovnáme ještě, ať to sedí.
A když to potom podáš na záznam, jak to tady předtím vypadalo, než jsem to takhle zrekultivoval. To tady podle mě si myslím nepoznáš, jestli se mi to povede. V podstatě ten tunel až na to sko nebude vidět. Počkej, co robím, to tak nebude. Co? Tady ještě báně všechny se dívá tady. No myslím, že dobrý. Ty tady robíš takhle schodiště, jo? To je dobře, ty. Pěkný, pěkný, tyjo. Máme nahráno 39 minut, neukončíme to zase. Mhm. Tak si pomůžu trošku. Já to takhle ukončím a tě hezky vidět to tvoje dílo, co jsi tady postavil. To se potom ještě to drobí. Nebo ukáž, jak to vypadá zvenku ještě? Wow, to vypadá to mrtě. Takže... Počkej, já za tebou. Tu bude na rybí sklad. Mm-hmm. A tu bude na pruty. Jo. A to děláme v příštím díle. Tu končíme tady na, tě hezky vidět to tvoje dílo. Počkej, se ještě jsem vedem za tvoje. Tak jak se ješ. Tady potom ještě budeme muset nějak nadizajnovat tu jeskyni. Jo? Víš tak, když se ještě půjdeš podívat ven? Tam zaházel. Tak to v noci hvězdy. To jo. Tady potom může být nějaký osvětlení. Teda za kovan. Musím ještě stát. Buď to tím tvý, nebo úplně přes tunel až. Když se podíváš, tak tady vlastně byla, jak je tady ta rovná plocha, na levo, tady byla úplně díra asi o tři bloky. Tady v těch místech. Takhle zaházel. Tady to ještě vlastně vidět, jak to je zaházený, jak to je nerovný. Co? Tak to je. A jo, pak ještě musíme najít zelená akorát tady tu jeskyni. A když jsme spojili ty naše díla. Toto se urobí ještě ten můj. To možná i urobí. Jo, sorry. Nějaký akas. Počkej, kde je ten? Aha, to tam. Počkej. Já jsem myslel tento jako. Jo, takhle. Co nechá takovouhle kombinaci, jak to bude vypadat? Počkat. Ne. Káš? To je to vypadá taky tak špatně. Počkat. Asi jasně nepřítají to. Se na tím vyklidím inventář. Jak to máme myslíš? Tak já si myslím, že dobrý. Končíme. Mhm. Tu potom robím to malo. To bude dobré. Tak jo. Ještě tyto stěny a potom strop vymyslet, ale dobré to vyzerá. Jo. A světlo je. To tady vymyslel. Tak jo, tak vidím, to na dnešek ukončíme, děkujeme vám za schodního chtíl, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám líbí zatím ten projekt, myslím, že se tady pěkně odvíjí. No. Dneska jsme udělali hrozně velký kus práce, jo. Nevím, že jsme natočili hodně videí, ale pak jsme tady to hodně stihli. Toto tu si opravím, no takto. Tak. Dobrý. Mohu počkat do minulýho dílu. Tak. To je gauč. Tak my to teda pro dnešek ukončíme. Ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.